Děláš si legraci, ty musíš pořád vyhrávat. Nemusím. Dovedu uznat prohru. Jo. Ale když mám šanci a naději, tak se nevzdávám. Mluvíš pořád o těch pytlích se senem? Mluvím obecně. O životě. Ty musíš mít ale strašně těžký život, viď? Mámo, těžký jenom s tebou. Proč? Protože si ze mě pořád děláš legraci. To si ostatní nedovolej. Dovolej? Ale většinou je potom stresám. Takhle. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.